Sparty, šel po Michalovi Petroušovi a vystřídal ho ještě v rámci stejné sezóny Alex Pastor. No a toto je velká možnost! Útočník dokázal prosadit, no a Aleš Mandous lovil balon ze sítě. Výborná přihrávka Filipa Kubaly, no a kanonýrsky se zachoval Daniel Vašulín. A všechno to začal dlouhým a dobrým výkopem Michal Reinkl, takže dlouho se bojovalo ve středu pole a najednou